Hezký podvečer ze studijní a vědecké knihovny Plzeňského kraje. Vítám vás už při třetím setkáním nad skandinávským pátráním. Rozhodli jsme se takto nazvat celý seriál našich online diskuzí o pozapomenutých osudech našich krajanů za druhé světové války ve Skandinávii. A po dvou vstupech s Plzeňákem samozřejmě jsme si nemohli odpustit začít v Plzni s Plzeňákem panem Milanem Grossmanem, který je tady dnes také mezi námi a vítám ho tady. Tak se přesunujeme ze Švédska do Norska a dnešní debatu povede Judita Matyášová, novinářka, kterou tady vítám mezi námi, a tentokrát je jejím hostem nordistka Eva Dohnálková. Vítejte. Dobrý den. Dobrý den. Já se pokusím tady sdílet obrazovku, aby všichni věděli, o čem to vlastně dneska bude, jaké budeme mít téma. Myslím, že slavného norského dobrodruha Nansen asi všichni spojují spíš s expedicí na severní pól, ale on kromě toho byl zastáncem lidí, kteří se kvůli válečnému konfliktu ocitli bez domova. A tohle vlastně je téma Evy Dohnálkové, která vypátrala desítky příběhů zachráněných dětí a dospělých. A o tom všem si dneska budeme povídat. Já bych chtěla vyzvat vás, kteří jste tady s námi na Zoomu, ale také vás, kteří nás sledujete živě na Facebooku Studijní a vědecké knihovny Plzeňského kraje, abyste klidně už v průběhu pokládali své dotazy do chatu nebo právě na Facebooku přímo pod to živé vysílání. Já se budu snažit je nějakým způsobem interpretovat a přečíst je buď Juditě Matyášové nebo Evě Dohnálkové, záleží, na kterou z nich budou směrovány. Vy, kteří jste tady s námi přímo v Zoomu, budete mít těch posledních 20-25 minut určitě určených k tomu, že se budete moci ptát i živě na kameru, nemusíte nic psát, můžete normálně aktivně do vysílání vstupovat, budeme moc rádi. A také, jak už jsme tady neformálně probírali před zahájením Zoomu, budeme moc rádi, pokud si zapnete i kameru a budete tady s námi živě, protože mnohem lépe se mluví k tvářím, než jenom čistě do kamery. Takže to je ode mne na úvod asi všechno a předám slovo Juditě Matyášové. Tak já moc děkuji za úvodní slovo a hned bych řekla takovou jako technickou ještě. My se s Evou Dohnálkou známe řadu let, takže budeme si při dnešní diskuzi tykat, aby to bylo takové přirozenější, protože to vykání by nám asi už nešlo. A jak jste slyšeli, dnes se budeme zabývat příběhem rodiny Nansenů, protože jsou to dvě důležité osobnosti z této rodiny. A já se tě, Evo, zeptám, kdy ty ses vůbec poprvé setkala s tímhle příběhem, co tě k němu zavedlo, protože ty, jak jsme slyšeli, jsi nordistka, takže tak by to nějak k tomu samozřejmě směřovalo, že tě zajímají osobnosti z Norska, ale konkrétně s Nansenem, kdy jsi o něm poprvé slyšela? No, tak o polárníku Fridtjofovi Nansenovi, o tom jsem samozřejmě slyšela nejspíš už jako dítě. Potom jsem se ve své bakalářské práci věnovala polárním výpravám norským a tom, jak je zobrazovala literatura. Ale k tomu Nansenovu dílu jako humanitárnímu, k tomu jsem se dostala asi v roce 2012, kdy v Brně se chystala velká výstava o psychiatrovi Leu Aitingerovi, který žil v nedaleké Lomnici. A my jako studenti, tehdejší studenti na nordistice, jsme měli možnost se na té konferenci podílet. A v té době já jsem se rozmýšlela, o čem budu psát diplomovou práci, a společně s docentkou Juřičkovou, která tady dneska je přítomná, tak jsme došli na myšlenku, že se nikdo moc nevěnoval organizaci Nansenova nadace, která mimo jiné
Leu Eitingerovi pomohla dostat se do Norska. A tak jsem začala pátrat vlastně v rámci své diplomové práce a vyjela jsem do Norska a tam jsem se v archivech probírala, dostala jsem se i do Švédska a potom to pátrání mě zavedlo až do Austrálie, ale na to ještě možná přijde řeč. Určitě, ty už jsi hodně napřed, ale my se vrátíme k tomu, co už trošku zaznělo v tom úvodním slově, že Fridtjof Nansen je známý jako polárník, ale méně se o něm ví, nebo asi určitě v těch odborných kruzích se to ví, ale ta laická veřejnost toho tolik neví o jeho aktivitách na podporu lidí, kteří se kvůli válečnému konfliktu ocitli bez domova. A on inicioval i takový dost důležitý dokument, tak jestli by si nám to trošku přiblížila, protože ty jeho expedice, to byl zřejmě jenom zlomek toho, co on dělal. To byl jenom zlomek a on se podílel tedy na mezinárodní humanitární pomoci, například v Turecku, ale to, na co se mě ptáš, tak teda předpokládám, že se mě ptáš na takzvaný Nansenův pas, což byl uprchlický pas, který později přijalo 52 zemí na světě a díky tomuto uprchlickému pasu mohli lidé, uprchlíci, cestovat po světě v těch zemích, které ten Nansenův pas schvalovali. A někde jsem si dohledala, že za dobu, jako v době, kdy ten Nansenův pas se používal, tak bylo vydáno asi 450 tisíc kusů těch pasů, takže o ně byl velký zájem v té době. A mimochodem je dobré zmínit, že jednou z těch 52 zemí bylo i Československo. A dá se to nějak popsat, co vlastně, proč ten Nansenův pas byl tak prospěšný? No, byl to vlastně mezinárodní doklad lidí, kteří utíkali a pohybovali se po světě. Takže mohli díky němu nějak jako legálně fungovat. Byl to jejich legální doklad, protože často třeba přišli o svoje vlastní dokumenty nebo jim nebylo vydáno nějaké cestovní vízum. A to, co Nansen dělal, tak samozřejmě byl známý kvůli těm svým aktivitám v Norsku. Jak ho ta norská společnost vnímala? Bylo to něco ojedinělého, co on dělal, jak se snažil pomáhat uprchlíkům, nebo bylo víc takových osobností? No, možná jenom ještě, aby jsme to časově zařadili, o jakých letech se bavíme, aby jsme měli trochu ten kontext. Ten Nansenův pas se začal vydávat v roce 1922. Tak a k té otázce určitě Nansen byl jako výrazná osobnost v tom humanitárním kontextu v Norsku a jako měl velmi silné slovo vlastně za svého života. I to Norsko hrálo významnou roli v té celosvětové humanitární otázce. Ale to se tedy po Nansenově smrti změnilo a jeho syn Ott byl dost zklamaný tím, že Norsko už jakoby nepřevzalo tu štafetu a nějakým způsobem se už uprchlíkům nevěnuje, dokonce by se dalo říct, nebo ta situace v Norsku, nebo ten postoj k uprchlíkům byl velmi negativní. Zase časově, aby jsme si to nějak zařadili, tak Fridtjof Nansen zemřel v roce 1930 a taky, aby jsme trochu i vysvětlili, jak ta norská společnost, jako, protože přece jenom hodně se řešilo ve střední Evropě, jaká je situace, nebo nejenom ve střední Evropě, ale celkově postoj vlastně k židovské komunitě a jak to bylo v Norsku, jak vlastně Norové, jaká tam byla židovská komunita, jak byla vnímaná, jestli by si nám tohle trošku víc vysvětlila.
Ta židovská komunita v Norsku byla velice malá. Ta čítala zhruba 1800 lidí, 1800 obyvatel. Takže to je opravdu nízké číslo. A ten postoj norských úřadů k dalším přistěhovalcům byl, jak už jsem zmínila, hodně negativní. Oni se snažili omezit počty lidí, kteří přichází do Norska, chtěli ovšem mít samozřejmě přehled. Existovala tam organizace, která se jmenovala Centrální pasová kancelář a ta byla známá tím, že se zuby nechty bránila přílivu různých imigrantů do země. Takové hezké prohlášení jenom vedoucího centrální pasové kanceláře. Norsko není žádný přistěhovalcov, musíme to hlídat. Takže ta politika rozhodně nebyla nakloněná tomu, aby přicházeli uprchlíci a už vůbec ne židovští, protože nebyli považováni za politické uprchlíky. A myslím si, že docela důležitou roli, což jako třeba pro mě jako novinářku je vždycky zajímavá věc, jakou roli v tomhle hrála média, protože asi nevím, jak to bylo v Norsku, ale co jsem třeba slyšela, v jiných skandinávských zemích se přebírali ty informace z německých médií, což znamená, že německá média informovala nějak o židovské komunitě, tak jak to bylo v Norsku? V Norsku to bylo dost podobně, určitě tam byly organizace, třeba norská organizace Hirden, která se jako zasazovala o to, aby ten obraz Židů v Norsku nebyl nejlepší. Takže potom jsme ještě se vlastně nedostali, ale k tomu založení té organizace Nansen Jelpen, kterou založil od Nansen. Jenom jsem chtěla zmínit, že potom členové té organizace, nebo respektive nadace, se také snažili o to ten obraz Židů v norských médiích nějakým způsobem napravit nebo narovnat. Takže to byla taky součást jejich práce. Ale můžu jenom pár slov o té nadaci. Ta tedy vznikla v roce 1937 a už jsem zmiňovala, že to byla reakce tedy syna Fridtjofa Nansena Oda na to, že Norsko nějakým způsobem nepokračovalo v tom díle jeho otce a že Norsko nebo norské úřady neuznávaly tedy Židy jako politické uprchlíky a nechtěli jim tedy poskytovat azyl. Mě tam právě zaujalo, že když to vnímáme v těch jakoby chronologicky, co se dělo v roce 38-39, tak všeobecně se ví, že přijel začátkem roku 1939 Nicholas Winton do Prahy. Tomu předcházeli další cizinci, kteří přijeli sem do Prahy, zjišťovali ty informace, co se tady děje, co by mohli dělat. A čím víc se dozvídám, a myslím, že to máš dost podobně, o tom, že v okruhu pár ulic, v podstatě Václavské náměstí a nejbližší okolí, v tu dobu, kdy tady byl Winton a jeho spolupracovníci, tak tady zároveň byli lidé z Nansenovy nadace, zároveň tady byli z dalších zahraničních organizací a připadá mi to úplně neuvěřitelné, že jako v podstatě ano, ten Wintonův příběh je celosvětově známý, ale najednou tady vidíme, že těch zahraničních linek bylo mnohem víc a samozřejmě i se dá i dost předpokládat, že o sobě navzájem věděli, protože měli stejný zájem. Tak co ty se dozvěděla nejenom o návštěvě Oda Nansena v Praze, ale co tady vlastně byly tady i jeho spolupracovníci nebo spíš spolupracovnice, kdy to bylo a jako kde a jak? No, tak jedna z těch centrálních postav té nadace Nansen Jelpen byla paní Sigrid Heliesen Lundová. A ta už v roce 1934 cestovala po Německu a už byla jako znepokojená situací. Ale potom v roce 1937 v Luhačovicích proběhl
kongres Mezinárodní ligy žen za mír a svobodu. Ten ona navštívila a tam se s Františkou Plamínkovou sešli a pravděpodobně tam tehdy prostě vznikla myšlenka, že by Nansenova nadace nějakým způsobem měla nebo mohla pomáhat i v tehdejším Československu. A pak v tom roce 38 tady byla... To už vznikla taková, oni tomu říkali polní kancelář v Praze a už tady byla sekretářka Nansenovy nadace Tove Filsetová a společně s manželkou Oda Nansena Kari. A později přijel i Ott Nansen a byl tady v Praze, potom i na návštěvě v Bratislavě. Takže si udělali obrázek o tom, jaká tady ta situace je a komu by bylo nejvíc potřeba pomáhat. A je jako potřeba říct, že se neřídili, že se jako nebyl primárním cílem pomáhat židovským uprchlíkům, ale obecně těm, kteří to nejvíce potřebovali, což byli třeba sudečtí Němci nebo sociální demokraté. A z jakých materiálů se dozvěděla, jak jako vlastně existovaly nějaké seznamy lidí, kterým pomohli a je nějaká třeba i korespondence, nebo jak si tohle zjišťovalo? No, pokud nějaké seznamy existovaly, protože nějaké seznamy musely existovat, protože ti lidé žádali o norská víza, která procházela různými stupni norské byrokracie, tou centrální pasovou kanceláří, norské ministerstvo zahraničí se na tom podílelo, ale seznamy, které si vytvářela samotná organizace Nansen Hjelpen, ty byly zničeny v roce 1939. A já jsem vycházela z materiálů, z různých dopisů, co jsem dohledala, z korespondence té sekretářky Nansenovy nadace, paní Tove Filsetové, která psala jednak Odu Nansenovi do Norska z Prahy, ale psala i svým rodičům a ten její osobní archiv těch dopisů, ten se dochoval v archivu v Oslu. A ty jsi řekla polní kancelář, no, tak co se to tím... Norsky se to totiž tak jako jmenuje, ale není to ale žádná nebyla to jako kancelář úplně, dostanu, že... jo. Ale no, tak možná jenom pro zajímavost, kde všude úřadovali, protože já jsem zmiňovala okolí Václavského náměstí, tak kde to přesně bylo? Já myslím, že byli ve škodováckých kancelářích, snad ve Vodičkově ulici, ale oni se několikrát stěhovali, nebo teda měli takovou centrální kancelář, ale potom, protože potřebovali také přijímat ty uprchlíky, kteří přišli žádat o ta víza. A paní Filsetová psala domů rodičům, že je moc unavená z toho, jak pořád někde čeká dlouhá fronta lidí a táhne se jí před hotelovým pokojem, že na ní pořád někdo klepe a dožaduje se vyslyšení. Tak potom se přesunuli a někdy úřadovali i v tom hotelu, kde zrovna bydleli, což tady byl hotel Esplanáde. Nedaleko Národního muzea. A celý ten mechanismus, jak to fungovalo, protože Ott Nansen byl v Praze asi tak pár dnů nebo týdnů a pak odjel do Norska a on tam byl tou hlavní spojkou, nebo jak to jako... On byl tou hlavní spojkou v Norsku, ale v Praze tedy zůstala paní Tove Filsetová společně ještě s panem Konstádem, což byl právě zástupce té centrální pasové kanceláře norské a ten měl na starosti ty víza a také, jak se píše, myslím, že v jednom z těch dopisů, vybíral, kdo z těch uprchlíků, kteří žádali, vypadá nejvíc schopně. A takže přihodnotili i morální vlastnosti jednotlivých uchazečů. Zároveň se každý musel prokázat lékařským vyšetřením a musel ještě
musela teda organizace Nansen Jelpen doložit, že má dostatečné peníze na to, aby vůbec ten uprchlík mohl do Norska přicestovat. Platilo se 1000 norských korun za uprchlíka, aby se vlastně zamezilo tomu, že ti lidé budou přítěží pro norský stát. No, ale to se netýkalo samozřejmě jenom dospělých, ale byly tam i děti, tak u nich asi těžko se mohlo řešit nějaké zaměstnání, co by kde pracovali, tak jak to bylo u těch dětí, jako tam jako byla nějaká, jako nějaký, podle čeho je vybírali, nebo jako je to hrozné to takhle říct, ale asi nějak to vybírali. Vybírali. Tady ten klíč se mi nepodařil odhalit. On, ze začátku se mluvilo o tom, že si teda ta norská centrální pasová kancelář vymínila, aby přicestovali děti nebo dospívající ve věku 13 až 16 let, tak jak to bylo vlastně v Dánsku, co znáš ty, aby co nejrychleji se mohli začlenit do pracovního procesu, protože ta dětská migrace nebo imigrace do Norska byla považována za tu nejméně šťastnou formu přistěhovalectví, protože když vlastně jako z toho norského pohledu, pokud by přicestovali děti, tak se vlastně nic do toho norského systému nebude vracet a budou jenom stát nějaké další peníze a někdo se o ty děti bude muset starat. Takže se začínalo při vyjednávání v tom, že přijedou mnohem starší děti a ještě si tam centrální pasová kancelář vymínila takovou podmínku, že mohou přijet pouze děti, jejichž rodiče již emigrovali a z Československa, a nebo to vypadá, že emigrují. Ale tady tu podmínka, to by prostě v podstatě potom to přijetí těch dětí vůbec nedávalo smysl, takže tu se nakonec podařilo odstranit. A taky se snížil se věk těch dětí. Mělo jim být kolem 10 až 13 let, ale nakonec to bylo úplně jinak. Jedno z těch dětí bylo 5leté, dokonce tam byla 16letá dívka, takže... A v Norsku pro ty děti Nansenova nadace našla pěstounské rodiny, podobně jako... Ne, pro všechny. Část z nich byla umístěna v takovém dětském uprchlickém táboře, nebo domově. A část z nich tedy byla rozdělena do pěstounských rodin po celém Norsku. Taková větší skupinka byla v Bergenu, potom bylo několik dětí ve Stavangeru, některé v Oslu. Ještě bych zmínila, že těch lidí, kteří se přihlásili v Norsku o to pěstounství, nebo to dočasné pěstounství, bylo podstatně víc, než těch dětí nakonec přijelo. Ta kvota, kterou se Nansenově nadaci podařilo dojednat, tak bylo 60 dětí. Ale ještě teda přicestovalo 13 dětí z Rakouska, které byly v židovském dětském domově v Oslu. A jinak, když se bavíme o těch číslech, kolik vůbec těch uprchlíků bylo celkově, tak v roce 1939 měla Nansenova nadace kvótu na 100 uprchlíků, plus 100 jich bylo na nějaké čekací listině. A z Prahy odjeli uprchlíci v několika skupinách, nebo to byla jedna nějaká velká skupina? A kdy to přesně bylo? To už bylo za války nebo ještě před válkou? Oni odjeli v prosinci roku 1938 a v lednu 1939 odjela... teda to je to, co jsem dohledala, tak odjela zhruba skupina 30 osob a myslím, že 55 bylo snad v tom druhém transportu, nebo byly na nějaké čekací listině, to si přesně nejsem jistá, ale to teď nevím. Ale vím, že pomáhal, nebo částečně tu jejich cestu pomáhal financovat i ČEDOK, že tam nějakým způsobem se na tom podíleli a jeli přes Polsko. A dospělí, jak dorazili do Norska,
tak ta Nansenova nadace jim pomohla sehnat práci a nějak jako jim průběžně pomáhala se nějak jako zorientovat v té společnosti, nebo? Já jsem se hlavně věnovala těm dětem, takže to, jak to bylo s dospělými, to asi potom bude o tom víc hovořit docentka Juříčková. Ale teď mi vypadla myšlenka, co jsem chtěla říct. Tak to nevadí, protože já se tě chci zeptat na tu situaci, která nastala po okupaci Norska a to, že polovina nebo téměř polovina těch rodičů, kteří byli tady, tak požádali o to, aby se děti vrátily zpátky sem. Je to tak. Tak do Norska tedy dorazilo zhruba 37 dětí, ta čísla nejsou úplně, někdo říká 34, někdo že 39. Potom se tady byly ty děti rozmístěny v těch pěstounských rodinách a kdy pak jsme to měli? Koncem dubna roku 40 se některé z nich začaly vracet do Československa, nebo některé z nich se vrátily do Československa, protože jejich rodiče v Československu si je vyžádali zpátky, ale tam už se ta stopa trochu ztrácí, protože jako odjeli jako buď v nějakých menších skupinkách, třeba jako vím, že odjeli dvě děti společně z Bergenu, ale jako to už se dost už se špatně dohledává. No. Nebo teda to už se mi úplně nepodařilo dohledat, ale vím, ty ses mě vlastně na to ptala před časem, jestli ty děti byly zaregistrované jako Židi, že tedy seznamech některé, ale ne všechny, protože vlastně nadace se rozhodla, že sice riskuje pokutu, ale radši nebudou ty děti nahlašovat jako děti židovského původu, aby si nezpůsobili více problémů, takže některé z nich možná unikly, protože prostě se... No asi tak některé ty osudy zatím vůbec jako se nedaří ani třeba kromě těch jmen nic bližšího ještě dohledat, ale naopak je příběh, který je velmi dobře zmapovaný a to je příběh Edgara Brichty. Kniha o něm vyšla i v češtině, jmenuje se Devátý syn. Deváté dítě. A tenhle příběh je takový velmi atypický, tak nám řekni, čím to je. Je to tím, že Edgar Brichta byl jedním z dětí, které se tedy dostali do Norska v rámci toho dětského transportu, to nazvat. A Edgar Brichta žil v Bergenu v rodině důstojníka, nemůžeme říct jako nacistického, ale pro německy smýšlejícího. A Edgar Brichta byl jedním z těch, kteří zůstali v Norsku po celou dobu války, protože organizace se příliš bála kamkoliv ho přesunovat, aby jako jejich plány nebyly vyzrazeny, protože ten jeho otec pěstounský byl tak aktivní pro německý, pro nacistický. A jak ty si to vysvětluješ, že někdo, kdo sympatizoval s tou ideologií, si vzal k sobě židovské dítě? Myslím, že v té knižce Edgar Brichta, nebo Frank Rosavi, který tu knihu napsal, tak zpracoval ten příběh Edgara Brichty, tak tam vysvětluje, že vlastně manželka, nebo ta pěstounská maminka tolik trvala na tom, že si vezmou pěstounské dítě, že to v podstatě pro ně nehrálo roli, že o jaký mělo původ. A Edgar Brichta tam sám nějak vzpomíná, že často si hrál pod stolem a na stole se prostě bouchalo pěstí a mluvilo se tam o tom, co je potřeba s těmi Židy udělat. A on si tam hrál s kostičkami nebo s něčím, nějakou stavebnici si tam stavěl. No a v roce 42 nastal velký jako předěl pro většinu těch dětí nebo i dospělých. Zaprvé v nadaci zničili dokumentaci, protože
Protože došlo v říjnu k zatýkání židů a oni tedy se stáhli do ilegality, protože samozřejmě se židy pracovali. A v prosinci část z těch dětí přešla hranici do Švédska a díky tomu se tedy zachránili. Ne všichni, některým se nepodařilo včas dojet do Osla a byli zatčeni a skončili v koncentračním táboře. No, ale zhruba 19 dětí se podařilo přesunout, 19 z těch původních 39, které odcestovali z Československa, se podařilo přesunout do Švédska a tam v bezpečí přežili celou válku a potom se někteří z nich třeba snažili vrátit do Norska, někteří z nich se vrátili do Československa, někteří zůstali ve Švédsku, někteří pokračovali jinam. A to by se podařilo dohledat zhruba 20 dětí a jedna z těch jako asi nejznámějších, nebo o kterém se mi nejčastěji vyprávěla, je pan Thomas Mautner. No. Tak jestli by si nám řekla, já chápu, že to nejde říct ve zkratce, ale to by vystačilo na celý večer, ten jeho příběh, ale poprosím tě, aby si nám řekla trošku, odkud byl a co vlastně prožil a co ses od něj dozvěděla. Pan Thomas Mautner byl nejmladší z dětí, které přicestovali do Norska. On tam odjel společně se svojí sestřičkou, starší sestrou Ilse, a pocházel z Prahy, ze Senovážného náměstí. Ten dům mi ukazoval. Je tam pamětní deska někoho úplně jiného, protože o nějakém panu Tomasi Mautnerovi. Zase jenom další židovský příběh, jak to známe. Tak samozřejmě tam žádná deska není. Ale on tedy po válce zakotvil ve Švédsku, vystudoval filozofii a etiku, a potom nějakou dobu působil v Anglii a později společně s tou sestrou emigrovali do Austrálie, do Canberry, kde působil na univerzitě jako profesor filozofie a mně se ho podařilo najít úplně náhodně na základě nějakého článku ve filozofickém věstníku, který někde byl online na černo vyvěšený. To se jen tak si googlovala. Ano, jenom tak jsem hledala filozof Thomas Mautner, nebo Thomas Mautner, pak jsem nějaká stopa mě najednou začala připadat, že by to třeba mohl být on. Že se věnoval etice, tak vlastně často to tak taky je, že lidé, kteří prožijí něco silného, tak buď jsou z nich lékaři, nebo ne často, ale jako nějaká taková pomáhající profesor. Takže když jsem viděla, že se věnoval etice, tak jsem si říkala, to by mohl být on. A tak jsem se nějak doklikala až k jeho e-mailové adrese, protože on už v tou dobou byl v penzi, ale ještě jeho e-mailová adresa fungovala, tak já jsem mu napsala, jemu se strašně líbilo, že tady mám takovýhle plán a tady pátrám po organizaci, na kterou on už dávno zapomněl. Říkal, že sám se snažil něco dohledat, ale že už je to dávno a tak. A vzhledem tomu, že je velice aktivní, nebo byl velice aktivní, tak přiletěl do Prahy z Austrálie a sešli jsme se. Nějak se mu to líbilo, to moje vyprávění, a pozval mě k sobě do Canberry, jestli bych ho nechtěla učit česky, protože řekl, že by se rád znovu naučil česky, tak já jsem byla 3 měsíce u něj doma a učila jsem ho česky. Byl to úplně skvělý student, který už mluvil 7 jinými jazyky a v tehdejší, jako kolik mu bylo v té době, 87, tak mu to docela šlo dost rychle. A potom jsme se ještě několikrát potkali ve Švédsku. Jenom bohužel teďka z posledních měsíců nemám žádné zprávy o něm. A mimochodem on, jak se zmiňoval, byl nejmladší nebo jedním z nejmladších z té dětské skupiny, tak on někdy po válce v dospělosti, on jako tušil, že jako co kdo mu pomohl, nebo Nansenova nadace, on to nějak jako věděl, nebo? Jo, to věděl. To jako vlastně to
že byl nejmladší, tak mně se třeba od něj nepodařilo získat žádné jako úplně informace, které by měly nějaký výrazný, nebo způsobily nějaký výrazný posun při tom pátrání, že by třeba si vzpomněl na nějakého člověka, nebo tak, ale protože měl vlastně ty dětské vzpomínky, pamatoval si na medvídka, pamatoval si, s kým si tam hrál, na chlapečka, ale jinak jako to mě přivádí informace, k tomu... které měl, ty informace, které měl, tak ty byly od té jeho pěstounské rodiny v Norsku. Já jsem si úplně zapomněla sdílet ty fotografie. No, to je přesně, co se ti, to se, či se tě varovala, že to někdy se člověk tak zapovídá, že na to zapomene, ale teď, jak jsi řekla, ta pěstounská rodina, tak to mě zajímá, jestli, co se třeba dozvěděla o tom, jak to fungovalo po válce, ty zachráněné děti a ty pěstounské rodiny byly některé dál v kontaktu, nebo se úplně už to pak přerušilo? Jako on určitě v kontaktu s tou svojí rodinou byl, a teď mám pocit, že se všechno nějak zaseklo. Slyšíme se? Taky, no. Dobrý. Jo. Jo, jo. On určitě v kontaktu, ale možná se to přestalo... Ne, nahráváme se. On v kontaktu se svojí rodinou byl a jako co vím, tak určitě spousta těch... bývalých pěstounů nebo těch potomků těch pěstounů dál třeba i pátrá po těch životech těch dětí, které u nich žily, protože občas ke mně doputuje nějaký e-mail, kde se mě někdo ptá na to, jestli nevím náhodou, kdo by to mohl být tady některé z těch dětí, takže jako ta historie se dál nabaluje. A ty jsi zmiňovala tu cedulku nebo takovou nějakou pamětní destičku, že k jeho jako osobě nebo k jeho rodině není, ale já si říkám, co vlastně je na památku Oda Nansena a těch jeho kolegů a kolegyň, jako jestli určitě to samozřejmě nedělali pro nějaké zásluhy, ale řekla bych, že je spousta lidí, kterým zachránili život, pomohli. A jestli ta norská společnost nebo tady v Česku, jestli nějak něco na počest té jejich aktivity se stalo? Oda Nansen určitě obdržel řád a různá ocenění. Stejně tak paní Sigrid Heliesen-Lundová jako byla oceněna. Ta jména se čas od času objeví v médiích jako připomínka toho, že se té otázce imigrantů někdo věnoval. Jako určitě jsou známá lidem, kteří se jako pohybují v kultuře nebo v této sociální oblasti, tak jména známá jsou, ale že by někde určitě v Holocaust centru v Oslu, tak jako nějaká připomínka po nich je, ale že by se třeba udělovala cena nebo nějaká jako takováhle větší připomínka, tak to není, no. A jak je to v Česku? No, tak možná si můžeš odpovědět sama, jestli víš, jestli si myslíš, že o Nansenově nadaci se v Česku obecně ví. Jako vlastně jsme, vznikla taková putovní výstava, která putovala po republice, ale no, jako určitě to není tak známý příběh, jako... A my jsme spolu dělali jeden z prvních rozhovorů v roce 2005 v době uprchlické 15. krize, teda 2015, v době uprchlické krize a já si vzpomínám, že to bylo až místy jako strašně zvláštní. To, co se mi popisovala, mě znělo, jako kdyby si popisovala tu současnost, speciálně to, jak ta norská společnost vnímala tu židovskou komunitu a tu roli těch médií. To připadalo, že nemluvíš o roce 38-39, ale o současnosti. To bylo až, jak se Norové báli, že jim židovští přistěhovalci vezmou práci a
nadace musela vyvracet tady tohle a snažili se to přirovnávat prostě k genotům ve Francii a prostě mluvilo se o tom, že spíš by, že jako přinesou ten svěží, jako svěží nějaký vzduch do toho Norska, že obohatí tu norskou společnost, což se tady taky v mnoha případech stalo. A o tom zase určitě bude mluvit docentka Juříčková, protože bude mluvit o Leu Aitingerovi a tak dále, takže... A pro tebe, tak samozřejmě jako někdo v tom může hledat ty paralely jako minulost, současnost, ale pro tebe, když znáš teď desítky takovýchhle příběhů a prozkoumala si tu činnost Nansenovy nadace, co pro tebe bylo takovým jako největším překvapením z toho všeho, co oni udělali? Překvapením... Pro mě bylo jako strašně zajímavé se ponořit do toho pátrání, ale jako, že bych měla jednu konkrétní věc, která mě nějak jako zarazila nebo překvapila. No, jako vůbec to zjištění, že ta norská společnost byla tak nenaladěná, tak nenastavená na ty uprchlíky. Jako to pro mě bylo... Mně tam připadá hodně zajímavá i ta linka mezi tím otcem a synem, nebo jako to navazování na ten otcův odkaz, protože to jsme asi nezmínili, že Ott Nansen měl svoji zavedenou kancelář architektonickou, měl svůj nějaký profesní život. Ke kterému se vlastně vrátil potom po válce, když tedy dál byl částečně aktivní. Ale jako, jestli jsem to dobře pochopila, tak on tu kancelář, nevím, jestli to jako nějak pozastavil, nebo jak to udělal, ale to množství těch aktivit, které zřejmě jako nabobtnávaly, protože mimochodem, ty jsi mi ještě taky zmiňovala, já jsem se tě ptala, jak hledali ty pěstouny v Norsku, a ty jsi říkala, že to bylo jako dost podobně, jako to dělal Vinton, že v Norsku také dali inzerát vlastně a avízovali jako ozvěte se. Ano. Takhle to bylo. Vyšly výzva v novinách. Takže to, že ten od se rozhodl nevěřit těm médiím nebo těm různým nějakým to, co se povídalo a řekl si, pojedu se podívat, co se přesně děje v té střední Evropě, to mi připadá jako docela důležitá věc, protože asi snadno se uvěří všemu možnému, ale to, že sedne, přijede, uvidí, co se děje a rozhodne se jako zastavit svůj život a dělat něco pro ostatní. To... No ono to není to úplně tak, že by jako tu praxi úplně jako stopnul v době, kdy se věnoval té nadaci, protože on do velké míry tu nadaci financoval i z těch peněz, které vydělal. Takže... No to financování, to je, jak jsi zmiňovala, že museli kvůli té garanci, takže to... Tak dělali se různé sbírky a jako způsoby financování, to taky není úplně... jako mně se podařilo dohledat, že byla nějaká jako výzva nebo sbírka, a měli mecenáše, nebo hledali mecenáše, kteří by přispěli a ty garanty, garanty těch jednotlivých uprchlíků, kteří přijížděli. Ještě jsem si uvědomila, to jsme možná nějak nezmínili, tady v Praze měli někoho konkrétního jako Čecha, kdo jim tady pomáhal, protože přece jenom asi když jsem vůbec poprvé přijeli, ty si říkala tu Františku Plamínkovou, ale jako přes její kontakty nějak někoho dalšího. Bo oni spolupracovali v Československu s různými organizacemi. Od Červeného kříže, kdy třeba paní Filsetová v těch dopisech vzpomíná, jak se potkala s Alicí Masarykovou, která jim všechno slíbila. Co všecko bude a nakonec to úplně tak nedopadlo, ale spolupracovali s různými sociálně demokratickými organizacemi, s židovskými organizacemi a
Takže jako, že by konkrétní jeden člověk tady fungoval, to ne. Ale jako zmiňovali tam nějaký doktor Šum, ale to jsou třeba jména, která já už se mi potom nepodařilo dohledat, odkud přesně, nebo kde přesně ten člověk. Tak mě každopádně hodně zajímá ta propojenost, protože jak jsme se o tom bavili, že měli stejný cíl udělat v co nejkratším čase maximum pro to, aby dostali ty lidi do bezpečí a v tomhle směru. Propojenost, jenomže ta propojenost potom fungovala i na tom severu, že jo? Třeba paní Lundová a paní Filsetová potom někdy po roce 42 a 44 žili ve Švédsku, nebo se přesunuli do Švédska, uprchli do Švédska a zase spolupracovali třeba s Amelí Posebrázdovou. To jsou zase takový další propojení. Linky, no. No tak to si myslím, že ještě v tomhle směru další pátrání, to se dá pátrat do nekonečna, ale ty máš ještě v tomhle směru nějaký další plán? Já doufám, že třeba si to přečteme v češtině, protože to jsme asi nezmínili, to je taková trošku jako zrada pro nás nenorsky mluvící, protože tvoje práce je napsaná norsky. Je napsaná norsky, no. Takže a občas ke mně připutuje, já ji mám zveřejněnou na serveru Akademia, nebo Akademia, myslím, se jmenuje, a občas se ke mně jako doputuje nějaký e-mail, kde mi nějaký zoufalý člověk píše: díky Google Translate jsem si přečetl vaši diplomovou práci. No, tak nemáš nějakou takovou myšlenku, že třeba by si to česky? Jo, no, ale jako musela bych na to najít síly. Těch je méně poslední dobou, ale jako třeba něco takového, ještě aspoň nějaký výtah z toho by se dal udělat. I když tam jsou prostě na tom nejzajímavější ty detaily. No, no a my je zatím víme jenom v hodně rychlé zkratce, protože dneska jsme si toho řekli opravdu jenom velice málo, protože těch informací je spoustu. A my tady máme, protože to zmiňovala Martina, máme tady nejenom Milana Grossmana, ale máme tady ze Švédska paní Ludmilu, která je taková zase česko-švédská spojka a teď zrovna se také zabývá Amélií a dalšími příběhy, takže až my tady skončíme, tak já doufám, že paní Ludmila nám také něco k tomu třeba řekne, nebo samozřejmě kdokoliv další, koho zajímá to propojení skandinávských linek. Já jsem jenom ještě, aby jsme od toho úplně neutekli, jestli teďka by byla chvilka, tak já bych mohla v rychlosti vám ukázat pár fotografií. No. Jestli... Jo. Určitě budeme moc rádi a čekáme na ně. Jo. Já než je budete sdílet na obrazovce, tak ještě jednou ponouknu všechny, kteří nás sledují živě na Facebooku, nebo i vy, kteří jste tady s námi přímo v Zoomu, klidně klaďte své dotazy do chatu. Teď už vlastně tady dokonce máme jeden jenom na doplnění, že na podzim vychází český životopis Oda Nansena, takže informace budou aktualizovány. Tak děkujeme. Tak já si to tady, samozřejmě jsem si to tady krásně nachystala. Ano. Teďka byste měli vidět Fridtjofa Nansena, vidíte? Takže to je ten polárník, který se věnoval humanitární činnosti, nebo spíš možná i naopak. A tady je se svojí manželkou velcí propagátoři lyžování. Ona jako žena na lyžích, to byla samozřejmě velká, nebo taková jako žena z lepší společnosti na lyžích, to byla velká věc v té době. A tady ho máme, nevím jestli, doufám, že je to docela aspoň trochu vidět. Jedna z fotografií z humanitární akce v Arménii. V době genocidy? Potom tady už máme Oda Nansena, tedy architekta Oda Nansena, zakladatele Nansenovy nadace.
Tady jsem jenom uvedla, nebo ukazuju vám dokument. To je jeden z garantů, kteří se, jak jsme mluvili o tom, že ti uprchlíci museli mít garanty, tak tohle je dokument, kde se tam garant jako zavazuje, že tady za paní Hanu Sušicky, že budou tady jejím garantem, nebo bude jejím garantem. Tady je dopis jedné uprchlice, která píše Nancinově pomoci a žádá o vízum. Tak, to byla zrovna ta paní, pana Hana Sušická, Sušický z Prahy. Dlouhé. Tohle jsou prostě ty nejzajímavější věci, jak člověk třeba zjistí tu adresu a teďka chodí kolem a říká si, aha, tady Dlouhá 49, tak tady bydlela prostě Hana Sušická, kam asi zmizela. To je paní Heli Jesen-Lundová, o které jsem mluvila, že byla taková, ona nepůsobila jenom v Nancinově nadaci, ale jako byla aktivní i poté v rámci Červeného kříže. Tady je paní Tove Filsetová, která v té kanceláři v Praze se pomáhala vybírat, kdo vycestuje. Tady ještě jednou se svým manželem, potom tedy emigrovala, uprchla do Švédska, Tady máme zase jeden dokument, který se právě týká té dětské akce, no, toho dětského transportu. Máme tady zrovna, že původně žádali o 100 dětí ve věku 3 až 16 let a potom se zase o tom muselo diskutovat. Tak dále, že získali povolení na 1 až 3 roky. Tohle je, takhle vypadaly ty dokumenty v těch archivech, to je část seznamu těch dětí, tohle už je ze Švédska, takže ani to číst nebyla žádná, ale tak tohle bylo psáno na stroji, takže to ještě docela šlo, některé věci byly rukou. Tak a tady máme jednu maličkatou fotografii, vlastně jediná fotka, kterou mám, těch dětí samotných. Jsou to tady úplně vepředu s tou čepičkou do špičky, to je pan Thomas Mautner. Tommy Mautner se svojí sestřičkou. Tak, tady jsou ještě jednou se svojí pěstounskou maminkou Bergenu. Tak, to je všechno. To ještě mě napadá ohledně těch dětí a toho vyhledávání, protože ty jsi jich našla zhruba těch 20, nějak takhle, tak když si ty jsi třeba u toho pana Mountnera říkala, tak napsala jsem e-mail a on byl rád a to, ale jak to bylo třeba v těch ostatních případech, kdy jsi sehnala ten kontakt a teď jako já si myslím, že to je taková docela jako křehká věc, protože najednou někomu po desítkách let napsat, já vím, že asi vy jste ten a ten a třeba ty ani nevíš, že ten člověk možná ani jako netuší, že původně z Československa a tak dále, možná ta jeho verze toho, jak se dostal do Norska nebo odkud je, takže ty jako přicházíš s tou informací a jak na to reagovali? No, jako setkala jsem se, popravdě, já jsem, to, že bych měla mít nějaký dilema, to jsem začala řešit až s tebou. Vlastně, a sakra! Bavit až my spolu, že jako já jsem k tomu přistupovala tak jako, to je pátrání, a tak jsem se zeptala. A vlastně všichni až na jeden případ reagovali, nebo na ten jeden případ to už byla dcera, té paní, která se vrátila do Brna a ta dcera mi říkala, no, že maminka o tom nikdy už nechtěla mluvit. Jo. Ale jinak ve všech ostatních případech jsem se, jako já jsem vyloženě těch dětí nebo těch lidí, kteří byli v tom dětském transportu, tak to jsem byla v kontaktu jenom s panem Edgarem Brichtou, s panem Mautnerem a pak všechno ostatní už byli potomci. A ti většinou, ty jako
ta historie těch jejich rodičů zajímala. A byli často překvapení, že jako věděli, že aha, my jsme věděli, že tatínek přišel do Norska, ale nevěděli jsme, že to bylo za pomoci nějaké organizace. A u těch pěstounů, teda tak tam ty jsi zmiňovala, že doteď to jako trvá, že se ti ještě pořád ozývají, jako, ale to už jsou asi zřejmě potomci těch pěstounů. To už budou zase pravnuci, no. Nebo jsou to obecně, jako nemusí to být vyloženě pravnuci nebo potomci těch dětí, ale i těch dalších uprchlíků. Často ke mně doputuje nějaký dotaz, jestli nevím, jak to bylo, jestli nevím, jak ta organizace vybírala tady přesně ty otázky, které jsme tady dneska, o čem jsme se tady dneska bavili, tak často se něco objeví. No. Nebo tak jako často. No. Několikrát za rok řeším nějaký takovýhle dotaz. No, já možná bych se k ním hned jako připojila k těmhle s těm dotazům, protože mě třeba, vy jste zmínila samozřejmě Lea Aitingera nebo Edgara Brichtu, ale mě by zajímalo, jestli se podařilo dopátrat nějaké děti nebo potomky o ty Eislera, protože to je možná zvlášť pro Brňáky velmi známé jméno, protože to je architekt a je tvůrcem třeba pavilonu Brněnské zoo. Tohle není moje pátrání, o tom se budete bavit za pár týdnů. Já jsem se věnovala jako vyloženě jako jednotlivci, to mě jakoby zajímaly ty děti, protože jinak těch dalších uprchlíků, kteří přišli do Norska, jako bylo víc, ale jako mě zajímaly hlavně ty děti. To bylo to moje pátrání, takže na to asi odpoví docentka Juříčková. Dobře, tak schovám si tento dotaz za 14 dnů na docentku Juříčkovou. A znovu bych ráda nabádala vás, kteří nás sledujete živě, využijte toho, že tady Evu Dohnálkovou máme fyzicky a můžete se jí přímo zeptat na cokoliv vás zajímá kolem Nansenovy nadace. Máte proto právě ty... Už máme odpověď v chatu. Na Eisler děti neměl, jeho vila na Neumannové 10 je v soukromých rukou. Tak děkuji moc krát. Tak jsem ráda, že kromě dotazů chodí i odpovědi. Tak to děkuju. Určitě se ptejte, teď na to začíná být ta pravá příležitost, pokud Judita nemá ještě nějaký svůj dotaz. No tak já bych nechala, nebo jako samozřejmě dotazů by bylo spoustu, ale proto jsme tady s diváky, že doufáme, že také něco zaujme, protože já bych řekla, že tohle je opravdu jedna, Eva už samozřejmě přednášela, byla ta výstava a tak, ale myslím si, že tohle je zase jedna z dalších příležitostí, kde můžeme veřejně ten příběh představit, tak taky bych směle do toho, koho co zajímá, tak budeme určitě rádi, když se připojíte. Jestli nebude dotaz, já jsem ještě chtěla doporučit, kdo nezaznamenal nově vydanou knihu Deník Ruth Majerové, což je vlastně taky částečně taková jako další židovský příběh, ale Ruth Majerová byla z Vídně a teď před časem tady vyšly její deníky a to je zase ten jako uprchlictví, ale z pohledu toho uprchlíka samotného, nejenom z pohledu někoho, kdo zkoumá. Takže pokud vás to téma zajímá, tak vřele doporučuju. Já možná, když jsme u knih, a samozřejmě tady zastupuju studijní a vědeckou knihovnu, tak musím položit tenhle všetečný dotaz, jestli jste i vy ke svému bádání někdy využila nějakou z knihoven, nebo jste pracovala pouze s archivy? Já jsem vystudovala informační studia a knihovnictví, takže jako knihovny jsem rozhodně využívala a byla jsem velice ráda za to, že jsem vystudovala právě tenhle obor. Kis v Brně? Na Masarykově? Ne, v Praze. Praze. Takže já jsem, jako knihovny, to bylo moje místo. Já jsem měla ve studovně vždycky svoji stálou židličku a v Národní knihovně v Oslu jsem si seděla důlek určitě. Byla jsem velice vděčná za to, jak ten systém tam dobře funguje a i to, že jsem se jako... Já jsem teda potom nejenom kromě knihoven jsem samozřejmě využívala i archivy,
ale to prostě fungovalo hrozně dobře. No. To jsem jako oproti, teda ne oproti. V České republice v těch archivech to ještě trošku místy pokulhávalo. Teď tady máme nějakou otázku, Martina. Máme otázku od paní Heleny Křenkové, děkujeme za ní. V muzeu Fram této části Nansenova života zmínka je a týkala se Arménů, ale je tam jen stručná informace. Můžete to trochu rozvést? To byla právě jedna z těch humanitárních akcí, kdy co tam no jako jsme tak, tě zavařili. To jo, zavařili, ale ne, jako já už si jenom jsem se tomu dlouho nevěnovala, takže to úplně nevytáhnu z hlavy, ale jako byla to jedna z já nevím, jaký tam byl jako. Tady píše paní, muselo to souviset s arménskou genocidou? No to jo, to jo, ale já nedovedu teďka říct, jakou roli. Já jako vím, že tam vlastně vím, že Fridtjof Nansen společně s pozdějším s Vidkunem Quislingem, což byl tedy předseda norské no, jak to nazvat, nacistické strany, tak byli společně v Arménii a Vidkun Quisling si odsud přivezl manželku. Aha. Tak, ale jinak jako další detaily, oni tam byli jako v rámci té organizace někde tady možná něco mám na papírku. Ještě na předchozí straně. Tak. Jakoby komisař společenství národů, což byl teda Fridtjof Nansen, a tak tam byli jako, jako pozorovatelé toho konfliktu. Já si nejsem úplně přesně jistá. Já jenom, jako možná ta, no, nedovedu teďka odpovědět úplně do detailu, jak dál se tam na tom podíleli. Já jako vím, že tam byli jako pozorovatelé, ale... Tak máme tady další komentář zrovna od pana Milana, tak Martino, já to poprosím. Tak máme jenom tady od pana Milana Grossmana, který byl samozřejmě naším hlavním hostem v předchozích dvou vysíláních a jak už ho známe, tak i my víme, že by měl spoustu dotazů, ale musím teda tlumočit to, Evo, že jste úžasná, píše. Takže malá pochvala. Děkuji. Velká. Velká, pardon, od pana Grossmana vždycky všechno velké, takže velká pochvala. A já jsem takový praktik, Evo, tak mě třeba zajímá, jak byla taková nadace financována. Jako já předpokládám, že asi to byly částečně nějaké mecenářské dary, nebo to musely být nějaké veřejné sbírky. A co vlastně všechno se pak z toho hradilo? Jestli třeba i ta doprava tam, nebo jenom nějaké, nevím, administrativní licenční poplatky, nebo vlastně nemám vůbec představu, na co vlastně ty finance potom využily. To bylo různé, co se z toho hradilo, ale určitě se z toho hradily peníze za ty jakoby garance za ty jednotlivé uprchlíky, což nebyla úplně malá částka v té době. Takže to se muselo vlastně platit? Oni museli zaplatit jako... státu za to, že můžou vůbec toho uprchlíka přijmout. Mm-hmm. Ale samotní uprchlíci jako neplatili, ne? Té nadaci. Víme. Já, tohle je zase taková věc, která se mi nepodařila dohledat. Jako nebylo tam nikdy napsáno, že by měli ti lidé mít nějakou nebo jako u těch dětí třeba tam nebylo, že by musel za ně někdo složit nějakou zálohu. To se mi nepodařilo dohledat, ale jako je dost možné, že ty organizace za ně něco zaplatily nebo vůbec za to, že se dostali na ten seznam, to možná, to se mi nepodařilo. Řičková píše, že může odpovědět. No, dobrý budeme večer. Určitě rádi, vložte se nám do toho. Dobrý den. Děkuju, dobrý večer všem. Dobrý večer. Děkuju za velmi zajímavý rozhovor na obou stranách.
K tomu financování. Vzhledem k tomu, že jsme právě dokončili překlad toho životopisu od Nansena, tak tam vlastně ne úplně, ale do značné míry jsou tyhle ty věci zmíněny. Takže chci říct, že to naprosto platí, co tu bylo řečeno. To znamená, jednotliví uprchlíci nemuseli platit nic, což bylo úžasné. Nadace platila za ně těch 1000 norských korun, což bylo hodně peněz. Ale vlastně oni neustále hledali, ta nadace hledala možnosti, jak třeba otevírat nějaké podniky, nebo oni vyráběli hračky například, které se prodávali, distribuovali v Norsku a tím to financovali. Ale vzhledem k tomu, co tu bylo řečeno a na 100% pravda, že ten norský stát teda na ty židovské uprchlíky nebyl stavěný, ani připravený, ani vlídně naladěný, ale pozor na, na tu nadaci Nansenovu přispívá. No, a to je jeden z těch finančních zdrojů, které tam byly vedle těch mecenášů, vedle těch sbírek, ano, a vedle těch soukromých peněz těch účastníků. Těch účastníků, no. Ano, jo, prostě, a tam je možno, nutno možná ještě taky na závěr dodat, že paní Heriesen Lundová i další, že byli kvakeři, ano, a že tady tato skupina kvakerů vlastně sbírala po celé Evropě peníze. Já jsem osobně byla v poslední době v kontaktu s kvakerskou institucí u nás a ptala jsem se na archiv, ale bylo mi řečeno, že nic takového u nás není a že že jeli každý sám za sebe. Prostě pro ně to bylo osobní poslání a oni nestaví na nějakém tom zesítění nebo organizaci. Tak to jenom jsem chtěla říct, že to bylo u nás i v Polsku, kudy teda se dostávali i v tom Norsku. A já bych ještě k tomu, že teď zaznělo, že sice ta norská společnost nebyla naladěná, ale zároveň na to přispívala, tak to jako jaký úřad na to přispíval? Ten norský stát, vzhledem k tomu, že ta nadace byla legální institucí, tak tak jako se přispívá na politické strany nebo na nějaké spolky, tak tímto způsobem. Děkuji. Tak to děkuji za doplnění. No, já děkuji moc krát za odpověď. Zároveň jste nám vlastně na sebe udělala takovou malou ochutnávku, protože s vámi budeme hovořit 14. dubna, především tedy na téma Lea Aitingera, protože vy jste překladatelkou jeho knihy Lékař pro život, nebo knihy o něm, pardon, Lékař pro život, se kterou doufám, že nás také trochu seznámíte. No, my jsme vlastně s Evou měli ten začátek toho zájmu o tuto problematiku a rozjetí toho bádání na všech liniích právě tím, jak tady říkala Eva, že v tom roce 2012 u příležitosti 100 let narození Lea Aitingera jsme pořádali tu konferenci. A to bylo takové proražení a Eva napsala naprosto úžasnou diplomovou práci, kterou se Masarykova univerzita dodnes velmi chlubí. To, že je norsky, tak je to vlastně přidaná hodnota. To je jako norštinářka říct. A my česky mluvící zatím toužemně vyhlížíme. Dobře, uděláme si dovolím čas někdy. Nebo používáme ty Google překladače. Už budou děti ve školce, slibuju. Milé dámy, ještě chci dodat to, že v lednu roku 2020 v časopise Historie a současnost vyšel rozsáhlý článek právě tady o této problematice. Ano? Takže v lednovém čísle Historie a současnost je můj článek o Nansenově nadaci a jednotlivých těch osud. Takže vlastně všem, kteří nás posloucháte, to předkládáme jako doporučenou literaturu ke studiu na příští setkání, abyste mohli klást relevantní dotazy docence Juříčkové. Tak to je hezké, že jste si je vlastně takhle připravila na příště. No tak jo. Tak já ještě budu chvilku ponoukat, pokud někdo z vás se Evy Dohnálkové chce na něco zeptat v
klidně si zapněte mikrofon, jste-li tady s námi přímo v Zoomu a ptejte se. Pokud ne, klidně pište, já se pokusím přetlumočit, pokud to nebude v norštině. Ale vidím, dívám se i na facebookový chat a dotazy nevidím. Jestli bych mohla ještě? Určitě. Evo, dovolíte, prosím vás, nebudete se zlobit. Ne. K tomu navracení těch dětí. Tak o tom dneska už víme, ano, že se vraceli naprosto organizovaně ve dvou skupinách, že je doprovázela paní Heriesen-Lundová, ale pouze na jih Švédska. Dál si je převzal Červený kříž a všechny děti, které se po okupaci Norska vrátili, zahynuli se svými rodinami. Komplet. To víme dneska už. A kolik se jich tedy vrátilo? To nevíme. Respektive to se skládá dohromady z jednotlivých osudů. No. Ale jistě si vzpomínáte, že mezi nimi byl Felix Pisk, no? Tedy synovec Lea Eitingera. A mimochodem, Evo, ty děti, které se dostaly do Švédska, tak jak se tam nějak jako sami, jako jak tam fungovaly? Někdo jim zase tam pomohl? Nebo? Ne, oni ve Švédsku byli v jakoby uprchlickém táboře. Takže, nebo jako určitě aspoň na začátku. Potom samozřejmě, jak dospívali, že jo, tak někdo z nich tam zůstal, ale... Ale tak jako už jenom vůbec ta představa, že se dostali jako sami, nebo... Ne, oni se nedostali sami, oni ne? Odešli, ne? Jako to bylo zase organizovaná cesta, byly to dva takové noční pochody zimní, kdy přešli hranici, která teda byla dost prostupná. Mezi Norskem a Švédskem, tak zrovna na to třeba pan Mautner vzpomínal, že to si pamatoval, že to bylo jako pro ně takový velký dobrodružství, jak šli v noci a museli se tam schovávat a bral to jako těma dětskýma očima, no. To mi utkvělo, no, se no. Jeho vyprávění. No. To je zase úžasný úhel pohledu, to zase od dospělého člověka se nikdy nedočkáte. Já musím tady přečíst dotaz paní Ludmily, takže máme dotaz ze Švédska na Norsko, respektive na Evu. Pokud jsem to dobře pochopila, je vaše diplomová práce napsaná norsky. Kde jste se norsky naučila? V Brně. V Brně na Masarykově univerzitě právě tady paní docentky Juřičkové, studentka. Tam jste přišla, já teda doplním ten dotaz ještě svým dotazem. Tam jste přišla, předpokládám, jako ze střední školy s angličtinou, anebo už jste měla nějaký základ, že jste se i jako prostě dítě nebo teenager zajímala o severské země? Zajímala jsem se, ale neměla jsem žádný základ, kromě asi dvou lekcí v učebnici pro samouky, jinak jsem žádný základ neměla. Ale já jsem teda vlastně na norštinu šla poté, co jsem vystudovala to knihovnictví, takže já už jsem jako s angličtinou už jsem fungovala docela slušně a potom jsem prostě na to nabalila tu norštinu. No a v rámci studia jsi byla několikrát v Norsku. A byla jsem několikrát v Norsku. Teď je to horší, ale tak jsem... No a taky to jsme vůbec neřekli, že překládáš spoustu knížek, aby jsme si my tady v Česku mohli přečíst, co se vydává v Norsku, takže... To jsme vůbec nezmínili, protože a učíš norštinu. Taky norštinu, teďka všechno samozřejmě online. No, takže to jsme jenom tak jako úplně obkroužili, ale to je tvoje teď důležitá část toho, co děláš. Ano. Když je čas, tak i překládám a učím. Je to tak. Když je čas a klid. Já se zase samozřejmě z pozice někoho, kdo pracuje v knihovně, musím zeptat jako na téma nebo na styl knih, které překládáte. Je to beletrie nebo je to odborná literatura? No, teď nejbližší, co se objeví, tak bude beletrie. Bude se to jmenovat Hodní psi nedojdou na jižní pol. To vám všem doporučuji, zvláště jestli máte rádi zvířata. Jestli máte pejska, tak to je přesně pro vás.
Ale jinak poslední dobou jsem se spíš věnovala různým, jako něco tak na pomezí dokumentárních románů. Třeba jsem překládala velkou knihu Jeden z nás o Andersi Breivikovi pro nakladatelství Absint, takže pokud vás zajímá i dokumentární literatura, tak tohle určitě můžu doporučit, i když to téma není úplně veselé. Ale jinak třeba jsem dělala i knihy pro děti, teďka nedávno vyšla jedna dětská kniha, kterou jsem překládala, takže je to široké. Děkuju, takže hodní psi nedojdou na severní pol, tak to je tip pro naší akvizici. Na jižní, ano. Na jižní. Tak. Na severní Nansen a na jižní psi. No, ano, tak teď. Už Amundsenovské. Už si zapamatuju, jenom paní Ludmila doplňuje, že to je obdivuhodné s tou norštinou, jak jste se jí naučila. Naši studenti se naučí norsky během prvních 3 let studia a tak dále, ale Eva byla teda špičková a vynikající studentka, ale jako to nepovažuji za nic zvláštního, naši studenti dodnes píší závěrečné práce norsky, teda tě nejlepší. Tak víme, že Eva byla nejlepší. nechci vás samozřejmě uvádět do rozpaku, ale možná ještě se zeptám na tu norštinu, je to pro vás třeba v porovnání s angličtinou složitý jazyk? Jako já se přiznám, že opravdu nemám ani minimální základ, ani představu, já jsem spíše románský typ, takže mě to opravdu zajímá. Tak teď už ne. Samozřejmě tam jako pořád jsou záludnosti, se kterými bojuju. A jako norština má spoustu dialektů a jako zvlášť ta mluvená norština s tou psanou, s tou už si jako tak poradím, ale s tou mluvenou to pořád jako člověk naráží na někoho, komu jako takřka rozumí a teď si říká, mluví o čem mluví, o vynášení odpadků nebo mluví o politice vlastně, jo, takže ta mluvená varianta je taková, je to tam ten vůbec ten systém v norštině, to je komplikované, každý si mluví, jak chce. Takže... Ale já si vzpomínám, že ten název knihy nebudu vědět, ale vzpomínám si, že si překládala nějakou knihu, která byla o vaření, jakoby o gurmánc, nějaká taková, jako, že si pořád se ptala. No, ale to byl román, ano. ale hodně se tam vařilo, to jsem se hodně naučila. To se mi hrozně líbilo, jak si dávala na Facebook, jak se jmenuje ta a ta kuchařská technika, tak to mě úplně fascinovalo. A pak si měla něco s nějakou ornitologií, jestli se nepletu. A pak jsem řešila hráň, jak se vyskládává ze dřeva hráň a jak se tomu v jednotlivých částech České republiky říká. Všichni, to byla úplně anketa. Jako překladatelství je skvělé, protože se člověk neustále něco učí. Teďka, jestli to všechno dobře dopadne, tak mě čeká kniha o hmyzu, takže na tu se dost těším. Já možná se zeptám ještě, Judity, ty jsi neuvažovala nikdy, že budeš překládat z dánštiny knihy? No tak já se hlavně budu muset teprve naučit, protože to je právě to, že ve Skandinávii je téměř každý, nebo jako velmi, velmi mnoho lidí je úplně bilingvní s tou angličtinou, takže zatím vždycky jako jsem si s angličtinou vystačila, nebo jsem měla někoho, kdo by pomáhal s překlady, takže já doufám, že konečně už na to dojde a bude na to, tak jako rozhodně to nemám tak hekticky jako Eva, ale taky doufám, že ten čas jako nastane, no, takže tak. Ale já myslím, že my už se tady, koukám, chýlíme k závěru našeho vyprávění, ale určitě, když by měl někdo nějaký dotaz i po skončení, tak ho může položit na vaší facebookové stránce knihovnické, takže budeme moc rádi a třeba zase se dozvíme nějakou další stopu při skandinávském pátrání a třeba tím Evě přiděláme další práci. No, já budu ráda pátrat, já budu hrozně ráda pátrat, až budu moc zase někam vyjet. Dobrý večer, slyšíte mi? No, slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Já už jsem to nevydržel. Já mám takový pocit, já vás všechny dámy zdravím, jo. A já si myslím, že vám tam chybí trošku chlap taky, jo. A já jsem
Já jsem, jo, ahoj, dobrý den, ale já jsem totiž ve vyhnanství, proto mám bundu a čepici, já jsem na terase, protože moje rodina a vnučka už usínají nebo už spí, tak abych je nebudil. Ale já jsem se chtěl zeptat Evy, prosím vás, máte, já se vrátím zpátky k Lancenovo nadaci. Já jsem se chtěl jenom zeptat, já jsem na ní několikrát svým pátráním taky narazil samozřejmě, a chtěl jsem se teda vás zeptat, spolupracoval Nicholas Winton s Nansenovou nadací? No jako přímo, oni určitě o sobě věděli, ale že by nějak přímo spolupracovali, to jsem, jako na to jsem nenarazila. To možná, jestli docentka Juřičková ví nějaké další podrobnosti, ale jako na to jsem nikdy nenarazila. Já vím, že tam několikrát zmiňují tu paní Warrior, Doreen Warriner. Tak tu, ale jinak jako... Tam... Jo, tak děkuju. Tak děkuju. A potom jsem se chtěl zeptat ještě na další věc. Jestli Nansenova nadace spolupracovala, tak jak jsem se ptal na Nicholase Wintona, tak jestli spolupracovala jakoby aktivně s paní Felixovou a s Amelií Pose Brázdovou, jsem se chtěl zeptat. No, jako určitě ti jednotlivci, kteří se, jako paní Lundová a paní Filsetová, tak ti s nimi spolu, nebo určitě s paní Pose Brázdovou spolupracovali, ale jako nemělo to žádnou souvislost tady s tou československou akcí. To bylo až později, kdy byli na severu všichni. Aha, děkuju. A ještě jeden mám určitě, já bych jí měl strašně teda, jo, ale nechci vás zdržovat. Mě zajímá, jak dlouho jste bádala, než jste došla k těmhle těm závěrům, o kterým se tady dneska bavíme. No, tak intenzivní pátrání v Norsku několik, 3 měsíce a plus, tak já nevím, jak jsem dlouho psala diplomku, rok, zhruba 3/4 roku a pak jsem to prezentovala. Ale jako ty, pak se ještě na to samozřejmě něco nabalilo, ale tady ten základ, to si myslím, že už jako... No, a, jak jste, a jak jste říkala, právě, že jste se dostala až do Austrálie, to je v rámci toho roku a... To bylo později. No, to bylo později. No to, já jsem se chtěla zeptat, jaký pocity jste měla, když jste toho pána takhle našla, jako jo? Protože já, když jsem pátral a třeba jsem se setkal s vnukem Amelie Pose, s Tomasem ve Stockholmu, tak pro mě to bylo něco úplně úžasného, mě se úplně svíralo tadyhle u srdce, jo, znáte takový ten pocit, jaký jsi z toho taky takový pocit měla? Jo, ale on je pan Mautner takový velice přímý člověk, takže tam vůbec nebyl čas na nějaký jako rozechvění, to prostě bylo hrozně takový jako příjemný přátelský setkání. Samozřejmě se, jako, jsem byla nadšená, že se mi to podařilo, ale že by tam bylo nějaký dojetí, tak na to nebyl čas. My jsme si toho museli hrozně moc říct. Jo, děkuji. A ještě jedna otázka. Když jste pátrala o těch dětech, dojalo vás něco opravdu až k slzám? Jo, to mě určitě dojalo. Třeba... Tibor a Věra Taglichtovi, to byly dvě děti, které se nedostaly včas do Osla nedostaly se včas jakoby do úkrytu, nebo teda prostě kvůli nemoci jednoho z nich nějak uvízli v Oslu a ten jejich dům zrovna prohledala prostě policie a jako odeslali je do transportu. Tak jako tady tyhle příběhy, nebo když jsem se prostě dozvídala postupně, jak ty děti se vrátily zpátky do Československa a pak to jméno najdete někde na seznamu prostě v koncentračním táboře, tak tohle jako byly silný momenty určitě, no. Jo, děkuju. A ještě úplně závěrečná otázka. Já jsem poznal vlastně hned i paní docentku, která tady byla předtím. Dámy, nechcete se jednou setkat někde u kafe všech nás, já nevím, 5? No. My se potkáme na projekci vašeho filmu, Milane, v Plzni. Nabídka v přímém přenosu. Ano, já ráda přijedu do Plzně. Já ráda přijedu kamkoliv. Určitě, tak všichni vás zveme do Plzně.
Tak děkuju vám moc krát za odpovědi, bylo to fakt úžasné. Já jsem se dozvěděl zase spoustu nových věcí. Jste úplně skvělí a já už vypínám kameru, už vás nebudu rušit i mikrofon a mějte se hezky a těším se za 14 dní na další část toho skandinávského pátrání. Děkuju moc. Já taky děkuju. Naschle, dobrou noc. Naschledanou. Já tady takhle zase zazdílím obrazovku a vlastně hned navážu na pana Grossmana pozvánkou na 14. dubna. Už jsme mluvili o tom, že naším vzácným hostem bude i dnes přítomná nordistka Miluše Juříčková, která tady přeložila knihu o Lékaři pro život, je to příběh Lea Aitingera, takže na to se můžete těšit 14. dubna. A o 14 dní později, 28. dubna, přivítáme kromě Judity Matyášové už dneska několikrát zmíněnou Amélii Posse Brázdovou. Vlastně jsme ji zmínili i v těch prvních dvou sezeních, takže je to někdo, kdo si určitě zaslouží svůj vlastní pořad a věnovat této švédské hraběnce čas. A poslední, kdy se uvidíme, bude 12. května a to bude tedy rozhovor přímo s Juditou. Ona většinou je v roli toho, kdo se ptá, nicméně taky si na ní posvítím a bude mým respondentem tu posledním našem webinářovém setkání a bude to vlastně i setkání po 70 letech, tak Judita svůj příspěvek nazvala. Ona jako novinářka se specializuje na příběhy pamětníků z té válečné doby a v roce 2010, takže vlastně už před 11 lety, si objevila informace o skupině 80 českých židovských dětí, které odjeli v prvních měsících války do Dánska. Tak si myslím, že za těch 11 let to musí být hrozné množství materiálu, co se tě nakupilo, takže se budeme těšit. A tady je také vlastně jeden tip na knihu, která byla výsledkem Juditina pátrání, a to je Přátelství navzdory Hitlerovi. Takže máte vlastně dva domácí úkoly. Napříště si ho zadala paní docentka Juříčková sama, abyste se připravili. A na to poslední setkání můžete přečíst knihu Přátelství navzdory Hitlerovi. A k Amélii je taky kniha. A k Amélii je samozřejmě také kniha, kterou i my máme jako studijní a vědecká knihovna ve fondu, takže doporučuji. Teď si Eva Dohnálková ji ukazuje. Já ukazuju ještě deváté dítě. Jo, deváté dítě vlastně, ano. Ano. Jako ještě plnit nějaké další úkoly, tak to je taky určitě za přečtení. Takže zkrátka zadání zní, teď si napůjčujte několik knih. Přesně tak, ta kniha o Amélii Posse Brázdové, Život spjatý s Československem, byla vydána v roce 2011, vydalo ji nakladatelství Akropolis a jak jsem říkala, máme ji ve fondu, takže si ji klidně můžete objednat, vyzvednout u okénka a do 12. května nebo vlastně do 28. dubna si ji i přečíst. Takže dámy, já ještě kontroluji jenom chat, jak na Facebooku, tak tady v našem Zoomu. Dotazy už nemáme, ale určitě je můžete u nás na facebookové stránce nebo potom tenhle záznam samozřejmě zveřejníme i na YouTube Studijní a vědecké knihovny, takže pokud něco z toho, co bylo dnes řečeno, vás bude inspirovat, tak klidně dotazy pokládejte. My se budeme snažit je doručit buď Juditě Matyášové nebo Evě Dohnálkové a nějakým způsobem propašujeme odpověď třeba do těch příštích vysílání. Já doufám, že tady budete s námi. Za dnešek vám mnohokrát děkuji. Paní docentku Juřičkovou pozdravujeme. Mám dotaz. Ano. Mám dotaz. Jak se to má státi? To znamená, jak toho 14. dubna vy mě pošlete nějaký spojení nebo mě napíšete, paní ředitelko, nebo co mám očekávat? Určitě očekávejte e-mail od Judity, ve kterém
tady můj kolega Milan Říský, který nám to tady procesuje technicky, vám vygeneruje přímý odkaz, na který vy jenom kliknete. Pokud budete chtít, můžeme udělat i nějaké setkání před, abyste si to vyzkoušela, nebo se můžeme potkat tady na Zoomu třeba o 20 minut před a vyzkoušet si jenom jako té techniku, jestli všechno funguje stejně dobře jako dneska. Děkuji vám a děkuji Judice. Takže nejpozději týden před, takže za týden určitě všechny informace od nás obdržíte. Tak a my se budeme moc těšit, viď, Martino? Ano. A tady máme ještě poslední vzkaz, koukám. Který já teď nevidím, jestli ho můžeš přečíst, že já sdílím obrazovku. Ano, tak Milan píše, já děkuji všem, děkuji i Martině a Milanovi. Tak, tak navzájem si všichni děkujeme a já doufám, že se zase brzy uvidíme, každopádně zase rozvineme dál skandinávské pátrání už za 2 týdny a doufám, že zase jsme vám trošku rozšířili všechny možné ty linky. Moment, ale to nesedí, to není za 2 týdny. Ne, tak pardon, mně to přijde, že už je to za, tak... A hlavně musíme říct, že Eva byla fakt fajn a že Judita byla fajn a že vůbec tahle akce je perfekt. Tak dobrou noc. Tak děkujeme. Děkuji za pozvání. Já děkuji moc krát, že jste byli s námi. Evo, bylo to příjemné a inspirativní setkání. Děkujeme moc krát. Děkuji samozřejmě i vám, divákům, kteří jste tady s námi v Zoomu nebo jste vydrželi až do konce s námi na Facebooku a vidím, že dokonce tady několik z vás živě je. Ten záznam si samozřejmě můžete na Facebooku pustit znovu a jak už jsem zmínila, bude umístěno dnešní vysílání také na kanálu YouTube, stejně jako ty 2 předchozí, pokud byste se chtěli vrátit k rozhovorům s panem Grossmanem, tak určitě i to možné je. Takže ještě jednou děkuji moc krát. Byli jsme dokonce zase téměř v limitu, jako vždycky, což mě vždycky překvapí, že ten čas umíme dodržet, protože to není úplně moje silná stránka. Takže děkuji vám za to, že jsme dokázali i takhle silné a ne vždycky šťastné a veselé téma předat tak zajímavým a inspirativním způsobem. Tak jo, a těším se příště na viděnou. Děkuju. I my, mějte se pěkně. Mějte se moc hezky. Hezký večer přeju všem. Díky, naschle. Naschledanou.